Ahoj všichni, já jsem Charlotte, hodnotila jsem vám kategorii majoretky cheerleading a kategorii mini. Všem moc děkuju za zaslaný videa, bylo to naprosto skvělý, užila jsem si to hodnocení, moc hezký večer jsem měla vlastně s vašima videama. Doufám, že jste si to užili stejně jako já, že budete s námi soutěžit i další rok. Doufám, že všichni budou spokojení s výsledky a všem jsem se snažila napsat nějaké hodnocení, abyste měli ode mě i zpětnou vazbu, co se mi líbilo, co bych třeba upravila, na čem bych zamakala. Takže doufám, že si z toho něco odnesete a že příští rok se opět zase zapojíte do soutěže. Jinak bych chtěla vyzdvihnout jedno vystoupení, které mě naprosto jako uchvátilo, a to je Wintercastle od Zuzky. Zuzi, bylo to úplně dokonalý. Fakt krásný vystoupení, já jsem měla husí kůži celou dobu, takže tvoje vystoupení je za mě úplně největší vítěz. Takže jo, mějte se všichni krásně a užijte si soutěž, hodnocení a krásný dny, který už nás teď čekají. Tak jo?